Už kolem roku 150 našeho letopočtu se řecký učenec Ptolemaios zmiňuje o rozlehlé zemi, která prý spojuje Afriku s Asií a tvoří dno světa. Po další dlouhá staletí byla neznámá jižní země dějištěm hrůzostrašných pověstí. Až v druhé polovici 18. storočia se objavují statoční moreplavci, kteří jsou ochotní Antarktidu preskoumat. Patril mezi nich aj legendární anglický kapitán James Cook. V roce 1820 objevila vlastní ledovcový kontinent ruská námořní expedice lodí Vostok a Mirnyj pod vedením kapitánů Bellinghausena a Lazarova. Južný pól je bod, kde sa zbiehajú všetky poludníky. Leží na bielej pláni a dá sa určiť iba astronomickým meraním. Jeho dosiahnutie sa však stalo snom mnohých odvážlivcov. V roce 1911 sa k dramatickému závodu o prvenství pripravovali dva badatelé. Nor Roald Amundsen a Angličan Robert Scott. Zatiaľ, čo Amundsen sa spoliehal na sibirských polárnych psov, Scott dal prednosť poníkom, ktorí však veľmi trpeli krutou zimou. Amundsen spěchal přímočaře k pólu. Scotta vlastně zdržovali ostatní členové expedice, kteří prováděli vědecké výzkumy. Na nový rok 1912 si Scott optimisticky poznamenal do svojho denníka. K pólu zostáva už iba 315 kilometrov. Netušil, že před několika dny už tam stanul se svými druhy Roald Amundsen. Scott dorazil k pólu až 17. januára. Našiel tam Amundsenov stan a list. Bola to pre neho ťažká rana. Na zpáteční cestě se zhoršilo počasí, docházely potraviny, přidružily se choroby. Scotta a jeho mužov našli mrtvých až 8 mesiacov. Posledné slova denníka zněly: pre Boha, postarajte se o naše rodiny. Tragický osud Scottovy výpravy však neodradil další odvážlivce. Koncem 20. let vedl velkou výpravu do Antarktidy Američan Richard Byrd. Ve velrybí zátoce vybudoval základnu s malou elektrárnou a třemi vysílacími stožáry. Byrd spolu so 74 mužmi si pobudli na ledových pláňach celé 3 roky. Robili rozsiahly geologický a hlavně geografický prieskum. Tuto část Antarktidy nazvali pohořím Královny map. Byrd jako první preletěl južný pól v lietadle. Vrátil se sem ještě 4x, naposled v roce 1957. Bylo to při příležitosti Mezinárodního geofyzikálního roku, nejvýznamnější vědecké akce, jaká se do té doby konala v polárních oblastech. Dnes je na kontinente väčšom ako Európa vyše 50 vedeckých staníc. Za krátkého leta od októbra do marca tu pracujú stovky mužov a aj niekoľko žien. Kontakt mezi stanicemi se udržuje převážně vzdušnými cestami. Na vedeckom výskume má účast aj naša republika. Na základě spolupráce so Sovětskou akadémiou věd sa československí vedci pravidelně zúčastňujú na expedíciách, kde plnia vlastné programy. Z biologického hlediska je Antarktida studenou ledovou pouští. Vegetaci tvoří převážně mechy a lišejníky, přirozeně jen na nezaledněných územích. Zatím jsou zde známy pouze 3 druhy kvetoucích bylin. Živočíchy jsou tu zastoupené několikými druhmi vtáků, k nejznámějším patří tučňáky. Z morských cicavců tu žijí tuleně, v pobřežních vodách se objevují různé druhy velryb. Polární stanice jsou nejen na pobřeží, ale i stovky kilometrů vnitru pevniny.
Dopravní prostředky nejvíce poznamenal technický pokrok. Sovětská stanice Vostok stojí přímo na takzvaném pole chladu. To je město, kde namerali nejnižší teplotu na Zemi okolo minus 90 stupňů Celsia. Třeskutý mráz, intenzivní sluneční záření a prudkost větru, to vše je charakteristické pro Antarktidu. Půl druhého roku před první cestou člověka na měsíc zde američtí vědci studovali extrémní klimatické podmínky. Takisto pozoruhodné je, že snímky planety Mars mají veľa společných znaků s poměrmi na šiestom kontinente Zeme. Povětrnostní podmínky v Antarktidě ovlivňují počasí na světě, jak dalece, objasňují meteorologové. Geologovia a geofyzici skúmajú kontinent pod ľadovým príkrovom. Plány na hospodárske využitie však zatiaľ ležia v zásuvkách. Prípadné znečistenie povrchu by totiž mohlo vyvolať ekologickú katastrofu. Led a sníh, který leží v mohutných vrstvách na skalnatém podkladu, může být v budoucnu obrovskou zásobárnou pitné vody pro celý svět. Antarktida patří všetkým štátom světa. Před 25 rokmi byla podpísaná mezinárodná dohoda, podle ktorej žiadna krajina světa nesmí bránit jinej v mírových vědeckých experimentoch na tomto území. V Antarktidě můžeme být svědky podobných scén často. Pomáhat si se stalo nejdůležitějším zákonem v této nehostinné, ale pro vědu tak důležité zemi. Jediné dovolené zbraně v Antarktidě jsou tyto, alebo jim podobné. Podle mezinárodní úmluvy je totiž na celém území zakázána jakákoliv vojenská činnost, včetně jaderných zkoušek a pokusů se všemi ostatními druhy zbraní. Antarktida je teda zatím jediným kontinentem, který úplně slouží mírovým vědeckým účelům. Yeah.